Dobrý den, vítám vás u našeho pravidelného přehledu, ve kterém sledujeme aktuální množství vody v Česku. Minulý týden se srážky objevovaly relativně často. V průměru jsme za minulý týden naměřili 7 mm srážek a to je kolem 80% normálu pro tuhle dobu. Zásoba vody ve sněhové pokrývce se mezi týdny snížila. Hladiny sledovaných řek a menších toků kolísaly anebo stoupaly. Protože už byla půda hodně nasycená vodou, objevily se na některých tocích i stupně povodňové aktivity. Průtoky byly na tuhle dobu nad průměrem, někde i výrazně. Ojediněle se vyskytovaly i víc než čtyřnásobné průtoky. Toky s indikací hydrologického sucha se nevyskytovaly. Hladina podzemní vody v mělkých vrtech i vydatnost pramenů je celkově mimořádně nad normálem. V nejbližších dnech budou hladiny řek většinou rozkolísané nebo na mírných vzestupech. Nejvýraznější vzestupy čekáme na tocích, které odvodňují horské oblasti na severu a severovýchodě republiky. Z přehledu je to všechno. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou.